Čau. Tak jsem se rozhodl, že to teďka dohraju. Jenže jsem měl pauzu asi tak 4 dny, takže už to zase neumím. Takže to asi nedohraju. Ale budu se snažit. Ale to bych to ještě mohl takhle aktivovat to okno, jo, aby mi fungovalo ovládání. No a už toho moc k učení není. Hledat to, co jsem zase zapomněl, nebo s čím nepočítám. Já jsem si říkal, že budu trénovat. Každý den, že si to dám aspoň jednou, ale nějak mi to hold nevyšlo. Takže to asi nedopadne úplně nejlíp, tak jak bych si plánoval. Sakra. Z toho obraz nějak cukal divně. No, takže S-ku si nevemu. Ale to vůbec nevadí. No už to začíná. Tady to mám přece projít úplně v pohodě. Nic mě tady nemá ohrozit. A už vůbec mě to nemá zabít. A já vím, že když tam budu čekat, že mě to zabije. Ale pořád si říkám, že je lepší ho zabít, aby mě neohrožoval. A nějak se mi to nelíbí. Ten posun v obrazu. Teďka je třeba plynulej, ale před chvílí to cukalo. Nevím, jestli to bude i na videu. Tohle hraní se mi nějak nelíbí. Je to nějaký divný, už od začátku. A nejenom proto, že jsem hned umřel. To nedopadne dobře. Já jsem se rozhodl, že to dohraju, ale jak tak koukám, tak asi ne. Dneska teda. Někdy určitě jo. Ne, to jsou jenom takový ty začátky. Já vím, že je tohle konec, to mě nezabije, tak máme to sejmu, on si vystřelí dokonce dvakrát, aby mě vyděsil. No a takhle to budu dělat v klídku, budu se někam štelovat, pak já než se tam našteluju, tak stejně pak to jde na stejno, ta doba, než to zabiju. Ale mohl jsem jít dopředu, ať tam rychlejš dojdu. Ale až umřu a vypnu to, tak se musím podívat na ovládání, protože mám takový dojem, že jsem tady vždycky urychloval spuštění klávesou apostrof. A teďka je to na tabulátor, ale nic jsem s tím nedělal. Takže nevím, co to má znamenat. A už vím, už jsem na to přišel, no, tak už to nemusím řešit. Tohle je jiný emulátor, já jsem myslel, že je to ten samý, tohle mesen. A tamto, kde je to na to zrychlení na apostrof, tak to je takový blbý jméno. Metnafen, myslím, nebo něco takovýho. Že oba je to odm, tak proto mě to zmátlo. No dobře, takže první záhada je vysvětlená. A teď už to jenom dohrát, no. Tak kdybych mohl střílet trošku rychlejš, a ne jak lama. Ne, že by to teda stíhalo střílet tak rychle, jak mačkám, ale pomalejš to taky nemusí. No jo, to nedopadne dobře. Cítím to v kostech. A problémy začnou asi, bych řekl, jako vždy. Kromě toho, že už začali dávno, už jsem umřel, tak začnou ve sněhu. No vlastně možná ještě u toho vetřelce s těma chapadlama. Já chci tudy. Já se zdržu zbytečně. No, tak tohle by bylo v klidu až na to, že jsem na začátku dělal blbost. A nejhorší jsou takový ty blbosti, o kterých člověk ví, že dělá blbost a přesto to udělá. A samozřejmě se mu to vymstí. To byla třeba jedna z nich, tato zrovna. Jsem věděl, že to dělo je nebezpečný. Přesto jsem riskoval. Už mě několikrát takhle zabilo. No, dopadlo to samozřejmě přesně tak. No, tady já to nikdy nevím, jak přesně.
takhle je to moc pomalý. To určitě mám proskákat, ale to už jsem taky jednou zkoušel a chcí psem. A tady odsaď ho zabiju. A tady vlítne hned člověk mě dozad a zabije mě taky. Tak radši pomalu a takhle divně to zabít, než umřít. Krasivo, nesmrtelnost, to bylo taky docela riskantní. Už jsem měl nohu ve ohni. Ale možná vůbec nemusím zabíjet a nemusím se tady s tím rozčovat. Hele, teďka. A už zase zkouším blbosti. Jo. Tohle jsem vždycky zabíjel, tohle dělo. Teďka ho nezabijím a jdu rovnou nahoru. Podívu jsem to přežil. Dělo jsem zabít nemusel, ale moc bezpečně mi to nepřišlo. A to třeba možná jenom proto, že to nemám nacvičené. No, že bych nabral nějak čas, to se nedá říct, tady jsem to zase zpomalil. No, radši bych to měl hrát furt stejně. Já nevím, jestli tady nějaký novoty. No. Ježíš, jsem se zamyslel, no, tak teď. Tak. Tady mě zabije to chapadlo. Na to pořád nemám strategii. Když budu úplně vpravo, tak je to pro mě nebezpečný, protože... A budu kousek dál. Protože vystřelí to vlevo a pod takovým blbým úhlem. Au. Který se to pak nedá přeskočit. No. A možná je to furt lepší než... Jo. Když bych byl tady, tak on vystřelí na mě. Nebudu to teďka zkoušet nic. Takhle nějak. Ale blbějiš ještě. A já ho pak nemůžu přeskočit ani podlíst. A nebo možná ne. No, tak příště tam zkusím zase být úplně až na konci, no. Já jsem se tak soustředil tady na to druhý, že mě sejmulo to první. No nic. No to je jenom takový zkušební ten průchod hrou, abych si to oživil, co kde je, co kde mě zabíjí, že jo. Takže samozřejmě víme v prvním levelu dělo, tady chapadlo. Akorát to mě zabíjí furt, no. No teďka uvidíme, co mě zabije dál. Je to docela bohatý na životy. Kdybych nedostával nový životy, tak pak by to bylo, taky by to nebylo těžký. Když se to naučí člověk, když to hraje tisíckrát okola a naučí se to, tak to hraje stejně na jeden život, takže tady je úplně počet životů úplně jedno. Co to tady zase dělám? Tak, tady jsem mohl být, tady mě to dělo nezabije. A teď už jsem zapomněl, kde mi to dá ten rozprašovač. A ne, možná už vím. Myslím, že tam u těch válců. Takže tady to můžu klidně sejmout. Tady nemusím čekat. Ty máš granáty, ale nemáš. Jenom si to myslíš, takže zkouší házet a nic nehodí. To jsem asi blbě. Ne, dobrý. Tak. Co pak je tady? Tady ještě nebude to, co potřebuju. Rozprašovák. To bylo těsný. Ježiši. Dělo mě neohrožuje, ohrožují mě jenom lidi. Který posílají válce, ale válce jsou furt dobrý. Ty lezou pomalu, takže to, na to se můžu připravit. Horší jsou granáty. A nebo... Úplně nejhorší jsou asi ty střely. Ty jsou hrozně rychlí, teď jsem se měl skrčit, to byl zase risk. Teďka bude rozprašovák, že jo? Ne, tak ještě ne. No tak tohle vždycky zabiju tak rychle a to jsem ani nechtěl, já jsem jenom utíkal, já jsem se bránil vlastně. Uf. Tak teď, tady budou válce a to znamená, že tam bude rozprašovač. Jo. Tady si vlezu takhle nějak sem. Tady ho určitě trefím. Naštelu si střely, abych měl takový nepřerušovaný skoro. To přejelo pantofly. Tak. A ještě život, tak se mi to líbí. Co to dělaj? No. Tak už mě postavil na bose, když už jsem to tady vychytal. A nepříjemný oko nahoře. Bych potřeboval R-ko. Ne. Ježišmarja, co tady dělám takovou dobu? Už má být dávno mrtvý. Tak.
velkým obloukem obejdu F-ko. Já jsem se přichyt. Tady zase střílet jenom, když jsem nahoře. No teď zrovna ne. Tak. A jdu na bosáka. Tak uvidíme, jak jsem pokročil. Jestli neumřu. Co to dělá? Ne. Dobrý. Teď jsem, já nemám ale to, rychlý střílení, no, tak to je. Ne, že by mi to nějak pomohlo. Pomalinku střílet, větší rozptyl. Teď už by to mohlo být v klidu. Já se toho víc bojím, než je to nebezpečné. Úplně primitivní. Tady na mě zkouší, vypadá nebezpečně a přitom úplně jednoduchý. No, tak tohle bude nejhorší. Hlavně neblbnout, nedělat blbosti, nedělat nic jinak. Mít rychlý reakce, počítat s tím, že všude na každém kroku se objeví dělář a za mnou hned poběží člověk, počítat prostě s tím. Nemůže se nic stát. Tady jsem vždycky chcípnul v posledních videích. Co to? Ne. Dolu, musím dolu. Tak, už jsem ve větším bezpečí trošku. Klídek, zase do klidu se dostat. Co mi to dávají, to vůbec nech. Jo, to chci, to je real rapid. Jsem myslel, že je to machine gun. Nechoďte za mnou! No, už mi skákal do nohou. Tak, zase, tak, tam někdo střílel a jsem do toho málem spad. Oni začali střílet. Já jdu radši spodem. A ještě, tady to ještě jakž tak jde, ale tam dál už oni si lehnou a vystřelí ještě ke všemu. Tak, radši tudy. No. Teď už to musí být v klidu. Doprčit, co to dělám? Jsem trefil ten bonus a on spadl do vody. Nevadí, protože furt mám, co potřebuju. Tak, dobrý. Tady bude auto, to bych měl sejmout úplně v klidu. Co to tam zkoušel ten člověk? Radši kousek zpátky. No, tady v té čárce. Dobře. Tady bude nějaký dělo, který mě bude chtít sejmout. Takže já jsem na něj připravený. Tady bude druhý auto, který nebude mít šanci. Tak. Musím být připravený na dělaře. Jsem ani nevěděl, že tady bude, ale to říkám vždycky, protože ty jsou tam všude. Teď jsem trošku čekal, ale dobře. Nic se nestalo. Dělo tady nebude, tady by mohlo být nějak blbě, ano. Ještě tady lítej granáty a mezi tím dělo. Já jsem čekal takovou zradu. A tady už je konec, ufon. Jo. Tak, ufone, pojď. Sejmu tě na jeden zátah. A je to. Tak. Teď ta taktičtější věc. Je nejhorší, když začnou chodit zezadu ty parchanti. To je prostě zlý. No, teď začnou chodit tady dole a nahoře a všude. Pořád musím počítat, že se tady objeví dělář. No. Zatím, když s tím počítám, tak to jakž tak jde, ale když na to zapomenu, tak to je horší. Tady nesmím skočit do plamene. No, tak to bylo. To je taková nepříjemná děura. A tady bude plamen zprava, to vím.
to nemělo nic udělat, když tu udělám nějakou blbost. Zales. Mě zajímalo, kdo tady platí účty za ten plyn, nebo co to tam fouká. Tohle je horší. Ale tímhle bych si to měl rozstřelit. Se bojím tam udělat ten krok. Hele, teď už se tam trefuju. No, to mi moc nepomůže teďka. Třeba by to furt foukalo, tak. Jdu, dobrý. No, ne, mám nesmrtelnost, musím rychle nesmím se zdržovat. Musím co nejrychlejiš doběhnout. Jsem se tam trošku přizasek, takže nevím, jestli úplně... No tady už je to v pohodě. Jo, dobrý. Tak. Dál jsem stejně dojít nemohl. A tady bude dědek, jo. Tu už jsem tady. No jo, jsem u dětka. A sakra. Tady je to u těch skocích. Musím rychle střílet, abych ho co nejdřív usekal. On hned jde. Já jsem skočil ještě tak málo blbě. A znova. Co dělá? Zastav se chvíli. A jenom skákej. Tak jsi hodnej. Sice chcípnul rychle, ale blbnul moc. Tentokrát chodil jak zjednanej teda. Co je teďka? Je lisy. Tak tohle nemám moc na cvičení, ale tady jsem měl jít horem, vím. Jsem vždycky nechodil. A něco tady bylo asi bonus. Ale teďka já nepotřebuji nic, já mám zbraň. Já jsem celkem v klidu. Nechci, to bych si spíš uškodil. A já jsem si říkal v duchu, že já jsem to tak přežil náhodou. Ježíši Maria, tak to jsem, to přece vím, že je tady tenhle, který mě vždycky zabije. To prčic, tak to jsem měl jít radši spodem, kdybych šel spodem. Já jsem chtěl ten bonus, no aspoň vím, že je tam Erko, že nemám smysl tam spěchat. No a ještě mi skoč na hlavu, nebo do zad. Že oni zase chodí přes ty lisy v klidu. Konečně nějaká spravedlnost. Aspoň obodáky se zabije. No teď mě z tohohle bude bolet ruka, jak tady musím mačkat. No, tak už to není dobrý, už to není dobrý. A tady bude jeden ten... To esko, který jsem si vzal vždycky, když jsem umřel a objevil jsem se nahoře. Ale já nechci umřít, tak já půjdu rovnou horem. Tady to vychytám. Tady bude nesmrtelnost. Tam vocek nedoskočí, musím z vozejku. Chci tu nesmrtelnost. A snad ani nechci. No a už ani nemůžu, takže je to vyřešený. Tam to naboural do čeho, tam nic není. Tak když tam nic není, tak on umře. A když tady jsou lisy, tak ho to nechá žít. Jo, ale tam se dalo vyskočit jenom po vozejku. A když já na něj vlezu, tak oni mě zabijou. A já netrefím. Sorry. Můžu si na něj lehnout? Můžu, a dokonce asi musím. To mě určitě chce zajet. Radši ho přeskočím. Půjdu nahoru. To nechci. To nevím, jestli přeskočím. No měl bych, je to normální díra, stejně jako dole. Co je to? No. Dobře. Zatím se to daří. Plán. O. Tak paráda. A tady chcípnu. Tady to vypadá moc bezpečně, tady něco vyjede a zabije mě to. Tak tady. No jo. No, takhle to hezky ničím rychle, pomalinku, opatrně. Bacha nadělá. Bacha nadělá. Tak ještě děla nejsou, ty budou už hned zatím. Tak bude zeď, ano. Ještě pamatoval. A tady bude dělo, na který jsem umřel. Umřel jsem na dělo, to je jako na nemoc. Ježiši. Proč tak rychle lezou? Zezadu hlavně. A rovnou pálej. Co to děláte? Další dělo. Radši dělo, ale nikdo ať mi neleze dozad.
ještě jedno dělo určitě, já vím. Ne, tady už je boss. Uf. Co? Nechte pryč. Radši boss. Dejte mi bosse, mnohem méně nebezpečný. Já jsem to zabil tak rychle. Když má člověk lepší zbraň, no tak co to je? Teď jsem byl vždycky s fusátkem vlastně. Tak, vetřelci, hele, tady jsem nikdy s tím souhle zbraní nebyl. Tak to asi hned umřu, tady poletí něco, to vím, co jsem nesebral. No, co je tohle? Nesmrtelnost, hele, mese. No, to je pěkný teda. Musím jít tady spodem, takže si ji nevemu. Do prčic, to nepřeskočím tu M-ko. Musím jít tudy. Zase život. O, tady to můžu zabít takhle. Tak to bude jednoduchý, ne? Snad. Co to, kam to lezeš? Pod vody, nechte toho. Choďte normálně mě do rány. To by tě zajímalo, jak se tohle má dělat správně. Určitě někde jenom stát. Ani se nehnout. Ne, prosím, ne! Ježiš. No, dobrý. Tady jsem ještě byl. Tady jsou potom takový v zemi, takový divný. Někde. A jich jenom pár na rozdíl od automatu. Aha, to začíná nahoře. Oni vypadají jako, že jsou hodní, ale ty střely potom hrozně zrychlejí a zabijou mě. Takže je nesmím nechat rozjet. Vůbec. Tak a to by mělo být všechno. A tady jsem někde chcíp. Co to je? Rozprašovač, tak teď ten už jsem si minule vzal. A sakra. Jo, tak takhle to zrychlí. Tak. A tady už jsem nebyl. Bojím. Ježišmu. Aha, tak on jich tady nebude zas tak málo. Jsem tady totiž chcípnul, tak jsem jich tolik nepotkal. Přece jenom tady pár je. Ježiši, další. Aspoň, že mi tady nic neleze dozad. Že bych šel horem, to bude asi bezpečnější. Ne, to nebude. No i když jako jo, bylo by to bezpečnější, ale... Musel bych střílet pod sebe. Tenhle není aktivní. Takhle se spíš trefím. No, ale zase tady musím přeskakovat. Tamhle je další dole. Uf. Krucinál, tady bude snad ještě víc než na automatu, ne? Tamhle už to vypadá, že je to nějaká hlavní místnost. Jo, asi jo, už je tady hlavní boss. Já nevím, jak na něj, vůbec nevím, jak vypadá, co s ním. Ale tady bude oko, já ho radši... Zatím to vypadá docela bezpečně. Takže já ho takhle z dálky odprásknu. Občas na mě pošlou vetřelce, ale to je dobrý, tohle už není dobrý moc. Když lezou po střeše, to se mi moc nevím. Hele, tohle je hlavní. Hlavně nechci přijít o zbraň. Nechci přijít o zbraň. Prosím vás, nechte mi tu zbraň do prčic. Tak teďka musím rychle do toho srdce. Už mě nic nezajímá. Klidně mě zabijte, já to tak nemyslel. A nemůže mít nekonečnou životnost. No, takže bych to... Jo. No, když vyskočí tady dole. Já to zabil. Tak tačí stříle doprava a já sejmu. Mě neohrozí. A je to konec. Je to konec. O, dokonce outro. Tak já jsem se rozhodl, že to dohraju a já jsem to dohrál na první pokus. Po pár, asi čtyřech dnech, co jsem to nehrál. A co si mě ta hra poslechla, no. Zachránil jsem vesmír. No tak dobrý, paráda, no tak jsem teda nečekal, když jsem umřel v prvním levelu, že to dohraju. A pak ještě tam dál jsem umřel trapně. A možná to bylo hlavně tím, že jsem měl ten rozprašovák, protože s tím to jde mnohem líp. Tam, kde jsem ho potřeboval, tam jsem ho měl, protože tam na konci jsem ho vždycky neměl. A
to je mnohem horší, no, potom. No, takže tohle mám za sebou, no, tak dobrý. Jsem to prolez tak úplně pomalinku, ale dohráno. Tak se teďka konečně budu moc podívat na cizí let's play, jak to hrajou oni. Pak se pustím do další hry. No a když bych to měl srovnat teda s tou arkádovou verzí, tak tahle je podle mě, protože já jsem nejdřív hrál, já jsem Nintendo neměl, takže já jsem nejdřív hrál na automatech. A na Nintendo jsem to vlastně skoro nikdy vlastně asi nehrál. Možná jednou, jak jsme to zkoušeli, ale to už nevím. Takže mi tahle připadá vždycky, že je horší. Počkat, nehrou znova. Já hrou dál? Ne, já můžu nabrat ještě další body. No tak ne, žádný konec. Tak tady ta grafika se mi zdá horší prostě. Tak teď můžu hrát 1000x dokola. Jestli to nebude náhodou těžší. To zjistíme hned. Dobře, tak už neumím přeskočit ani most, tak to skončím asi hodně rychle. Nebudu zastavovat u toho děla, už jsme se poučili. Co to je? A stejně si do něj musím zobnout. Tak, radši nic. To život, už mi to tam ani nepíše, ne, ty životy. Nevím, jestli je to těžší, ale docela mi to připadá těžší. Ale to ještě neznamená, že je to pravda. Spíš bych řekl, že se mi to jenom zdá. Tak. No já přesně vím, jak umřu, jo. Někdy ztratím tady tu zbraň a s flusátkem potom umřu jako vždycky. A nebo dřív. Co kdyby ho zabil tady za zdolá, ať mám klid. No, taky to jde. No. Tak budou bodíky, nesmím si zapomenout to označit jako dohraný. Ne, já si to neoznačím jako dohraný. Doprčit, vždyť ono to nemá konec, ono to jede znova. Ježíši Maria, no to je blbý. Třeba když to dohraju po druhý, tak už to skončí. To je ten důvod, proč se to neoznačuje jako dohraný. Protože nějaký hry jdou otočit jenom několikrát. A pak teprv skončí. To by musel někdo zkusit každou hru, která se takhle otáčí. 1000x otočit a když ani po 1000 neskončí, nejsou titulky a nedá se hrát dál znova, pokračovat teda, tak pak by se mohlo říct, že je to opravdu dohraný po prvním otočení. No. Tak zatím mi to nepřipadá, že je to těžší, asi se mi to jenom zdálo, se dalo čekat, že se mi to jenom zdá. Lidi si obecně namluvějí hromadu blbostí, jenom že se jim to zdá, nebo že si myslejí, že se něco nějak děje. A přitom to tak vůbec není. To si brát nechci, ale už by to mohlo umřít. Vždycky, když už si myslím, že to může umřít, tak to umře. Doprčit, jsem se... překouk. Tak tohle bylo úplně nejtrapnější. To bylo ještě trapnější, než umřít na začátku. Na začátku udělá tam se člověk aspoň o něco snaží, ale tohle... No ale nevadí. Tady to esko tolik nepotřebuju. To potřebuju až u sněhu. Až u sněhu, no. I když ono by to šlo dohrát i s fusátkem komplet. Určitě ty, co to doma měli a hráli od rána do večera, jak to dávají s fusátkem úplně v klidu. I když zase na druhou stranu asi nedávají, protože oni neumírají, takže mají pořád ty trojstřely.
Rest 7. Není to, nejsou to životy, to je nějaký divný, ne? Zase nějak moc. No, i když možná, že... Je to možný. Tak, plamínky, přestávám střílet. To je laser, že jo, tohle to. No jo. Hlavně mi nechoďte do zad. A tady aspoň jenom choděj. Ale potom už i střílej do zad. A co tady s tím teďka? Teďka skočíš, já vím. On jednou jde, nic nedělá, otočí se. A po druhý, když jde zpátky, tak člověk si říká, a on nic nedělá, on jenom tak chodí sem tam. No. A po druhý už vyskočí a zabije mě. To už znám. Fuj. Tak vyděsilo, že jsem málem neroztřel neviditelnost. Všechno z toho, všechno pryč, rychle, co nejrychlejš pryč. Takhle pryč jsem nemyslel, zase až do hrobu. Teď mě tady zabije to dělo, co jsem nezabil, protože jsem chtěl rychle pryč. A proč jedu až sem, když jsem mohl jet sem, tady jsem mohl vyskočit. No už to začíná, už to zase začíná, takže to je brzo skončí. No a životy, opravdu jich mám 7, nebo teď už asi 6. Protože mi neubejvají samozřejmě. Za to. Tak já si to vemu a umřu, to bych to neměl. A moje dělo, to mě zabije. Tak, naštěstí jsem to vyřešil. Co je to tady, dejte otevři. Nepůjdu pod to. Ale uklouzne mi noha, takže tam jdu. No a už mi ubejvají, no tak to nebylo žádných 7 životů. To zase tolik jsem jich nestratil snad teda. I když možná, že jo? Pořád střílet kor, když nemusím mačkat. Co si to musím furt opakovat, nebo co? Mi to nestačí říct jednou. Ježíš, tady brecha padlo. Tak to je smrt. No, teď už by mohlo umřít, už dostalo naklepáno dost. No, teď bych teda teoreticky umřít už neměl. Ale já jsem všeho schopnej. Ještě to zeblo. Kdyby to místo zhebnutí vystřelilo, tak už bych se tam asi nevešel. No. Tak už mám zase plno životů. Ukáže mi to teďka. Rest. Rest 5. Tak jsem měl 7 životů. Děla mě neohrozí. To už víme, co to dělají ty válce. Radši pryč odsaď. Tak tady si budu moct vzít zase ten to esko, ale až v místnosti s válcema. No granát mi chceš hodit na hlavu, ale to ti nevíde. Tak tady vyleze ten červený, že jo. Který ho vždycky zabiju tak rychle. On neleze. Já jsem se chtěl podívat. No teď. Co dává? F-ko. No teď mi ho dal tak krásně, že jsem si ho musel vzít. Ale mě to nevadí, protože vím, že si tam vemu esko. Ale to bych si jaký musel lehnout, že jo. Je to horší a horší se mnou. No taky, že já sotva slyším tu hru. To tomu taky nedodává zrovna. Ne, že by na tom nějak extra záleželo. To bylo těsný. Ale nic nedal. Minimálně bych líp slyšel, jestli trefuju nějaký to oko nebo střílím někam mimo. Takže ono tak čvachtá divně. No, teď by to mohlo být. Ne, tak ještě ne.
sype. Herko, to si vemu. Kor s těma plamínkama je to dobrý. Že teďka lítají jak splašený. Tak a tady bude Esko. To bych neměl střílet do toho voka. Ale sem. Tak pojď, Esko. Doufám, že nepůjde nějaký granátník. Bych opravdu nerád. Já ho netrefil. Došlo mi to pozdě, protože on tam před ním skákal jeden a toho jsem netrefil. A kdyby mi to došlo hned, já jsem si byl jistý, že ho trefil, tak bych věděl, že bude skákat i červený a toho teda taky netrefím, když už jsem netrefil toho zeleného, že jo. Jsem se měl trošku posunout. No, takže mám plamínky, jo. To je pěkný. Ale aspoň mám R-ko, takže oni jsou rychlí. Co mi dáš ty, nějakou blbost, viď? No to samý. No. Tak uvidíme, no. Mám takový pocit, že chcípne teďka rychlejš. Ale asi to je jenom zase pocit. No, docela rychle to chcíplo. Ty plamínky jsou opravdu rychlí, když mám R-ko. Neholte mi nohy. Aha, další živůtek. Tady je to ale horší. Tady mám jenom dvě střely mám, jo. Nebo tři. Těžko poznat. Nebudu tady zkoumat, kolik mám střel, ale budu prostě střílet tady do toho. Na druhou stranu, aspoň se to tak speciálně všel jak kvrdlá, že mě netrefí. Nech mě. Ale s flusátkem už jsem ho minimálně dvakrát zabil, úplně od začátku bez umření, takže už mě nemůžou ohrozit. Nemůžeš, já vím, že se snažíš, ale nemůžeš. Jsem špatně hodil dávku, kdybych hodil teďka, tak ho takhle sejmu. No. Moje oblíbená zima. Nebude dělář. Ne, nepůjdu tam. Počkám, až to bouchne a pak jdu. Dělář mě nevyděsí. Zvyklý na všechny děsy. Už nevím, že to házejí nějak synchronně. To nedělali, ne? A tohle bych si mohl vzít, co to je, když nic nemám. Teď už si to nevemu, no a stojí mi to život. Tak si to vemu, aspoň nějaká útěcha. Nemusím mačkat, no. Tady nebudu umírat, jak mám ve zvyku. Nic nebude. Ani dozad mi nepůjdou, to je zázrak, teda. Co to je, tady něco, co nechci? Jarko, to chci, to dobrý. Sakra toho, jednoho jsem ještě měl trefit. Proč nic? Rychle pryč. Bude bezpečnější cen. Tak. A pryč hlavně. Já jsem myslel, že tak vysoko nevyskočím. Plamenomet. No tak tohle už je ale trapný. Mám si to brát? Tady poletějí ty zbraně a já nevím, jestli je na ně lepší. Dobře. No. Tak jsem si nevzal vůbec nic. Akorát to vybuchnutí, taky dobrý. No a to byla moje poslední šance, jak se dostat tady dál. I s tak málo životama, když jsem takhle zmrvil. Protože tady, kor na konci teda. Aspoň si to vyzkouším, stojím úplně na krajíčku, je, já jsem se lek. Já jsem se bál. No tak to mě zajede, ještě mě zastřelí, než mě zajede. Dobrý, no, tak mi zabije auto, no. Jak mě může zabít auto? Úplně trapně. Jsem tě nahrál po milion. Je to možný. Já jsem totiž přemýšlel, že když mě poprvé zabilo to auto, tak jsem si říkal, že až se tam objevím, tak dokud jsem nesmrtelný, tak ho přeskočím. Jenže, jak jsem se tam objevil, tak jsem se trochu zdržel, protože si říkám,
ta nesmrtelnost nevydrží moc dlouho. Tak ho zkusím zabít. Ale pak jsem se rozhodl, že já ho nestihnu zabít, že už mě předjede. Takže ho přeskočím. Takhle to dopadlo. Ale pravděpodobně bych chcípnul ve všech případech. Kdybych se ho pokusil přeskočit, dojde mi nesmrtelnost, umřu. Kdybych se ho pokusil zabít, tak to nestihnu a zajede mě. I když už byl žlutý, takže možná bych ho sestřelil. No. Tak smůla. No. Každopádně ta akce, co jsem vybral, přeskočit ho poté, co jsem tam chvíli čekal, byla jasná smrt. To jsem dělat neměl. No. Takže 8-6, 7-7-0-0. No, tak nemůžu dát, že je to dohráno, no. Když to hraje furt dokola. No. Ale je to vlastně dohraný nakonec. Takže dobrý. A příště se zase můžu pustit do něčeho dalšího. Třeba do další kontry. A ty podle mě jsou ještě těžší. Když vlastně tato je lehká, takže musí být těžší. No. Ale jsou takový splašený a divný, vůbec se mi to jako nezdá. Tohle mělo aspoň nějakou, nevím, no. Prostě ty novější kontry jsou, pro mě se zdají divný. Ale taky je to možná tím, že jsem je nikdy nehrál. Jenom jsem koukal, jak to vypadá. A rozhodně někdy zkusím. Tak, čau.